Chci se rozvést. Nikdy. Jasně. Máš bejvák, máš penízky, máš bavoráka a nic nemusíš. Nebudu ti kecat. Přesně tak to je. Tak si aspoň jednou za den uvědom, komu za to vděčíš. Já už nemůžu dál. To tady bolí úplně fyzicky. Taky podepiš ten rozvod. Teď bych přišel o všechno. Nic nemáš. Ale žiju zadarmo. A je to venku. Tvůj první krok. Oženil jsem se, abych nemusel nic dělat. Natálie mě vyhodila. Já vím. Co mám dělat? Postavit se tomu čelem. Čelem. Celý ten biznis je tchána. Barák je tchána, auto je tchána. Já jsem tchána! Protože seš línej jako prase. Nic nedělat. Žádná odpovědnost. Všechno zadarmo. Jsi takovej malej lidský šváb. Moc díky. Vzal jsi z Natálii, abys byl za vodou, ale ono ti to takhle nefunguje, že? Víš proč? Pač, ty nemáš ani tolik disciplíny, abys byl hodný manžílek. Musíš si vybrat. A já si vybral.